Já vás vítám u Drive a Hit, tady s Mírou. Ježiš! No, tak radši začneme hrát zase random. Počkej, nechci. Random! Nechci. Teď dáme random a pak dáme tohle z toho, si pak vybereme auta. Ty děláš? to nejhorší. To nejhorší. Jo, je to Já jsem na rampu. Nevím tak. Ježiš, blbý jmenej! Koukej na to. Ping. A tě dole. Je! Jak ti chtěl utlačit? Nemáš tam dělat. Ježiš, taková. Oba dva jsme si zadali. Kam tak jsi dole? Takže se říkám. Tam jsem ještě chtěl, koukej tam za mnou. Je to takový No, vyrovnaný jako to je zakřik. vyrovnaný jak něco byl. Takže zakřik. Tady to můžeme jezdit po vodě, ale čemu mi to je, když tady není voda. Tomu to tady přejede. Takhle zde hodí beko. Jak šipu? Ty takový pako. Počkej, tam. Počkej, ty si vyber auto. Tady tenhle. Tak to... Jo. Určitě jsi lepší. Ty jsi lepší. Bůjme dole. Ne, to není to, já jsem nevadí mi. jsem ve vodě. Já jsem prostě profík, tady v tomhle toho nemáš na mě! Ať se nechci taky. Já jsem těžší než... Já nějak vyhrávám trochu. No, vyhráváš. To je vyrovnaný. Jak to, že je to furt takováhle blbá mapa? Čau, já budu nahoře. Já budu dole na hlavě. Blbá mina, proč se musí spavnit na hůně? Tohle je dolí. A proč se ta mina spavne? Už je u tebe. To se ta mina hrozně dělá srandu. Jo. Ta mě úplně odspálila. Jako vážně. Heč. Jo, je to. Teď dáme tam super. Dáme se. Ježiši, co s tobou? Já musím to restartovat. No tak ale teď budeme, potom dáme fotbal. Ne, ještě jedno tohle z toho. Akorát, že s jinýma autama, jo? Já jsem chtěl udělat beko. Teď ti Beko je ti teď na nic, haha. Beko je za všechny práky. Ježiši, já jsem Čau, uteču ti. Ježiš, takový kousek. Čau. Ne! To se bál, že spadne. Jo, já jsem tě... Jo. To jsem já! Takový blbý. Ještě si zahrajeme jedno tohle. Ale jiné auto. A já si dám. Jo, dáme tady to. Už si proti ne. Jo, dáme tam to malinký. No tohle dáme. Proti sobě. Kámo, těžký fight. Jo, je to. To si dělá srandu, ne? Jak? Jo. Vůbec tady diváky ničím to Nedáme. To je jedno. Já jsem to vyhrál. Ne, teď krátnej. No, dobrý. Hezky. To mi to pomohlo. Takže to bylo Zabil. Jo. Tank. Flip. Já nechci. Jo, je tohle jedno. Co to bylo? Nic. Co by to bylo? Pauza? Jak to? Jak Jo, teď je to vyrovnaný. Kašli na vyrovnanost. Stejně vyhrál. To říkám. Takže jdeme hrát fotbal? Já ani trochu nejdu. Takže. No, já hodně nehrám, tak máš lepší. Já Jo,
nikdy nehrál. Jo, ty máš to blbý auto, jo. Cože? Musím ti dát gól. Musím ti dát Já srandu, ne. Aha, počkej. Heč, jdi tam, míči. Blbej. Ježiši. Ani zase toho brankář. Nech toho. Spadni. Na. To není fér. Jo, teď si vlastně jo. Nice. Ne. To si děláš srandu, ne. Ale tohle se zase. Ne, já nechci vlastního. Ne, já jsem tak blbej. Jsem takový čučila. Co to bylo? Jo. No, já jsem takový takový brankář. No seš, no to pravda. Ty jsi vůbec reálně světě, takže... Ne, dobrý. Ne, to si se mě dělá srandu, ne. Heď. Ne. Tak tohle by bylo pro tohle video všechno. Já se s váma loučím a...